Božena Němcová, babička. Část 13. Myslivec se zase zamlčel. Dýmka mu byla vyhasla, oko jeho krásně svítilo. Obličej podobal se hornímu sluníčku. Údolíčku, osvětlenému mírným svitem podzimního slunce, na němž ale ještě zelená i kvítků, byť i na vrších, sníh ležel. Všichni se na pana Bajera zahledili, až se babička ozvala. Máte pravdu, pane Bajer, milo vás poslouchat jako svatý výklad, ale čas uložit chasu. Váš synek bude od cesty umdlen, vy též, zítra si ostatní povíme. To káně, mi orlíku, dej pro víra. Co s ním, řekl myslivec, bera ručnici na rameno. I s radostí, my vám ho k vám časninko ráno donesem, prosili chlapci. Vždyť musíte do školy. Zítra odpustila jsem jim školu, aby užili hosta, řekla matka. No, já moje sojáky nechám také doma, abyste měli dobrý den. Přijďte tedy, dobrou noc, buďte zdraví. Přívětivý pan bratr Dolňan, jak mu pan Bajer někdy říkal, podal přátelům ruku, zavolal Hektora, který se Orlíkovi velmi líbil, a vyšel ze dveří. Ráno, než se děti oblékly, stál již Orlík na vorách, s kterými ku břehu připluli. Po snídaní šel pan Bajer s chlapci do myslivny. Babička s Barunkou i Adélkou šli do hospody dát Mílovi s pánem Bohem. Sednice v hospodě byla nabita. Matky a otcové loučících se vojáků, kamarádi, sestry i známé tam byli. Ač tě jedni druhým domlouvali, ač i hospodský, i Krystla nestačili nalívat, ba i Míla nalívat pomáhal, ač tě i chasa zpívala rozličné vojenské i veselé písně, aby si srdce dodali, přece to všecko nic platno nebylo. Ani se žádný neopil, jako když šli k odvodu. Tentokrát si zastrkali zelených chvojí na čepice, výskali rozpustile, pili, zpívali, aby zatopili, ohlušili strach a bázeň. Vždyť měli přece hrstku naděje i ten nejrovnější, ten nejhezčího. A pak jim lichotilo litování děvčat, těšila je i láska rodičů, která v takových okamženích jako vroucí proud ukrytý v lůnu země na povrch se vyřinuje. Pyšnili se úsudky známí. Och, ten se nevrátí, takový hoch, urostlý jak sosna, všecek, jak by ho ulil. Z takových vojáků mají oni radost. Takovými sladkými kapkami mírnila marnost hořký nápoj, který nutná povinnost před ně stavěla. A pak naopak to, co oslazovalo zdravým pěkným hochům trpkou tu cestu, to ji strpčovalo těm, kterým netřeba míti strachu, kteří si vědomi byli tělesné chyby. Mnohý marnivý ji ale za to těžce nesl, že by raději vojákem byl se stal, než aby pokřiky poslouchal. Nemusí proti máma plakat, však na buben přísát nebudeš, si psu do podvazku. A nebo, hochu, dej se k rejtarům, máš nohy jako vůl rohy. A podobné žehavky jimiž je šlehaly. Babička vešla do hospůdky, nešla ale do sednice. Ne proto, že tam byl vzduch dusný, ale těžké mračno bolesti, které dusilo srdce všech a jako povlak na tvářích se jevilo. To jí zaleklo. Ona cítila, jak těm zarmouceným matkám je, z nichž tu jedna ruka malomila v němé bolesti, tu jiná tiše plakala v koutku, neb hlasitě si naříkala. Jak je těm děvčatům, které se ostýchají zármutek svůj najevo dáti a přece bez pláče se podívat nemohou na ty bledé hochy, kteří pitím smutnějšími se stávají, a když zpívat chtějí, hlasu vynutit nemohou. Ona cítila, jak je těm tatíkům, zasmušile za stole sedícím, kteří o ničem nemluví, na nic nepřemýšlejíce,
nežli kde budoucně vzít náhrady za pracovité hochy, kteří jim byli co pravá ruka. Jak bez nich si nestýskat, jak jich 14. let pořešit. Babička sedla s dětmi do sadu. Za chvíli tam přišla Krystla, usoužená, uplakaná, bledá jako stěna. Chtěla mluvit, ale na prsou jí ležel kámen a hrdlo měla tak stažené, nemohla slova promluvit. Podepřela se o kmen kvetoucí jabloně. To byla ta samá jabloň, přes níž o Janu věneček házela. Přelítl a nyní, kde se jí měla vyplnit naděje, že s miláčkem spojena bude, loučit se musela. Přikryla si tvář bílou zástěrkou, pustíc se do hlasitého pláče. Babička jí nebránila. Přišel Míla. Kam se poděla ta kvetoucí tvář, ta živost očí, jak by ho byl z mramoru vytesal? Mlče, podal babičku ruku. Mlče, obejmuj milené děvče, a vytáhna ze záprsí zvyšívaný šátek, který každý hoch, co důkaz lásky od svého děvčete dostává, utíral jiným oči. Nepovídali si, jak hluboký jich zármutek. Ale když zazněla z hospody sloka písně, pak, až my se rozloučíme, dvě srdéčka zarmoutíme, dvě srdéčka, čtyři oči, budou plakat ve dne v noci, objala Krystla prudce svého hocha, až tkajíc ukryla tvář na jeho prsou. Píseň ta byla ozvěnou melodie, která i v jejich srdcích neustále zněla. Babička vstala, po tváří hrnula se jí slza. Také Barunka plakala. Stařena, položivši ruku na Mílovo rámě, pravila pohnutým hlasem. Sprovázej a utěchště Pán Bůh, Jakube. Konej, co musíš, konej rád. A nebude ti to přicházet za těžko. Dá-li Bůh zdaru mému úmyslu, nebude loučení vaše nadlouho. Doufejte. Ty, holka, když ho máš ráda, nepřitěžuj mu svým nářkem. S Pánem Bohem, Jakube. To škouc udělala Jakubu Mílovi kříž, stiskla mu ruku, rychle se odvrátila a vezmout z děvčátka za ruce odcházela k domovu s tím sladkým vědomím, že potěšila zarmoucené. Milenci, do jejich srdcí babičina slova jako rosička na vadnoucí kvítek padla, k novému životu je skřísíc. Drželi se v obejmutí pod květoucí jabloní, jejíž květy od vánku střásané z hůry na ně padaly. Před hospodu zarachotil žebřinový vůz přijíždějící pro vojáky a ze dvora voláno: Mílo, Krystlo! Ale oni neslyšeli. Drželi se v náručí, což jim bylo do světa. Jeden v druhém objímali celý svět. Odpoledne rozloučil se i pan Bayer s vlídnými hostiteli. Paní Prošková, jak obyčejně, naložila otci i synovi plné tašky jídla na cestu. Chlapci dali Orlovi každý něco na památku. Barunka pásku okolo klobouku. Adelce poradila babička, když se jí ptala, co má dát, aby dala růžičku, co dostala od komtesy. Ale vy jste povídala, že ji budu nosit za pasem, až budu velká, pravilo děvčátko. Je tak pěkná. To, co ti milo a vzácno, musíš dát milému hostu. Chceš-li ho poctít? Dej mu ji. Děvčatům přísluší nejlépe podat kvítko. Adelka zastrčila pěknou růžičku Orlovi za klobouk. Och, milá Adlo, nevím, jak dlouho ta růžička krásu svojí podrží. Orel je divoký pták, celý den lítá po skalách a vrších, v dešti a větru, pravil pan Bayer. Adelka tázavě obrátila očka po Orlovi. Nestarej se, tatinku, řekl chlapec, dívaje se s potěšením na dárek. Však já ji všední den, kdy budu v horách, dobře uschovám. Jen ve svátek se s ní budu honosit a to mi zůstane vždy pěkná. Adelka byla ráda. Žádný netušil, že ona sama je ta růžička,
po níž někdy orlík zatouží, kterou si jednou odnese na sněžné hory a v úkrytu lesním pěstovat a chovat bude k svému potěšení. Láska její, že bude svit a blaženost jejího života. Kapitola 16. Bylo již po svatodušních svátcích, jimž babička Zelené říkala, snad proto, že máje mi z břízy okrášlila celé stavení, vnitř i zevnitř, takže i u stolu, i v postelí, všichni pod Zelenem byli. Již bylo i po krásném Božím tělu, i po Janu Křtiteli. Slavíček již v křoví nespíval. Vlašťovičky vyváděly mláďata spoze střechy, na peci u koček leželo májové kotě, se kterým se Adelka ráda mazlila. Černá její slepice vodila již odrostlá kuřátka. A sultán a Tyrl skákali zase noc co noc do vody po myších, což zavzdalo starým přelenám příčinu k povídačkám, že straší na lávce u starého bělidla Hastrman. Adelka chodila s Vorošou zavádět stračku na pastvu. Chodila s babičkou po bylinách a nepseděla vedle ní na dvorku pod lipou. Jejíž květy také již babička sušila a odříkávali ji z knihy. A večer, když šli spolu naproti dětem, zašli si přes pole. Babička si dohlížela k lénu. Ráda se dívala po širých panských polích, jichž bohaté klasy úprkem žloutly, a když vítr po nich vlnky házel, nemohla z nich ani oka spustit. Říkala Kudrnovi, který obcházel je pole obyčejně, k ní se připojil. Radost je z toho Božího požehnání. Nedopouštěj, Bože, žádné pohromy. Ba, máme veliká parna, říkával Kudrna. Obrace je přitom oči po obloze. Když šli okolo hrachu, neopomenul natrhat Adelce do klínu mladých lusek a vždy upokojil si svědomí tím, že by ani kněžna proti tomu nic neměla, protože má babičku i dětičky tak ráda. Barunka nenosila již sestře kousky sladkého dřeva, neb ty sladké smůly, co si buď za krejcar koupila, nebo od děvčat dostala za dělání německých úloh. Jakmile se prodavačka nedaleko školy rozložila s třešněmi, pravidelně každé poledne krejcár za ně utratili. Když šli domů dubinou, sbírali jahody. Barunka udělajíc z kory březové kabelku, vždy sestře plnou nazbírala a když jahod nebylo, paběrkovala trávnice a později borůvky a oříšky lískové přinášela. Babička pak přinášela ze sa houby, jež děti dobře rozeznávat učila. Zakrátka bylo konec července a na začátku srpna měla přijetí paní kněžna i otec a mimo to těšili se děti, že bude konec škol. Paní Prošková dohlížela již zase celé dny v zámku, aby ani koutečku nezůstalo nevysmejčeného. A pan zahradník nohy si mohl uběhat po zahradě, dávaje pozor na každý záhůnek, zali mu kvítka rostou, jak on chce, přehlížejíce trávníky, jestli by přece některá travička bujněji nebyla vyhnala, aby ji mohl hned zároveň s druhými sestřihnout. Prolíza je keř od keře, zdali tam podělkyně nezapomněli kopřivu, aby ji vytrhl, a přes plot hodil. Všude bylo chystání k příjezdu velitelky. Mnozí, jimž příjezd paní užitek přinášel, těšili se na ní. Mnozí se mrzeli a správcovic každý den opíť hlavy ponižovali. A když se po dvoře mluvilo, zítra jsou tu, pan správce se tak snížil, že i na ponížené pozdravení poklasného poděkoval, čehož nikdy v zimě nečinil, když byl první osobou v zámku. Babička přála paní kněžně všecko dobré. Modlila se za ní každodenně. Kdyby ale s jejím příjezdem nebyl spojen býval i příjezd zeťův, bylo by jí to jedno stejné bývalo. Vidět ji nebo nevidět. Tentokrát ale babička i paní kněžny sotva dočkat se mohla. Měla co si za lubem, o čemž se ale nikomu nezmínila. Na začátku srpna začínali pomalu žně
A paní kněžna v skutku také hned první dny přijela s celým komonstvem. Slečinka Správcovic čekala Italiána, avšak se jí hned doneslo, že ho nechala paní kněžna v hlavním městě. Paní Prošková zářila radostí. Děti měly zase svého milého tatínka. Babičce se ovšem tvář trochu zasmutnila, když neviděla přijíždět s Janem dceru Johánku. Přinesli ale list, v němž jí dcera vzkazovala tisíceré pozdravení od tety Dorotky i od strýce a vědomost dávala, že pro churavost strýce přijeti nemůže, poněvadž tetě hospodářství i hlídání chorého nechat na nelaskavé by bylo. Psala, že její ženich její hodný je, dobrý člověk, že je teta srozuměna, aby si ho vzala a že jim chce o Kateřině svatbu vystrojit, že čekají jen na babiččino svolení. Až budem svoji, jakmile to bude možno, přijedem do Čech, abyste nám dala, mamičko, požehnání a poznala mého Jiřího, jemuž ale Jura říkáme. On taky není Čech, je kdesi až z tureckých hranic, ale dobře se s ním srozumíte. Já ho naučila česky dříve, což než Tereska Jana. Ráda bych si byla Čecha vzala, ale vím, že by vás to bylo více těšilo. Ale co dělat, mamičko? Srdce si nedá někdy poroučet. Mně se zalíbil ten můj krobot. Tak se list končil. Tereska list předčítala. Jan byl přítomen a povídal si. Jako bych ji slyšel, tu veselou Hanu. Je to hodné děvče a Jura je pořádný člověk, znám ho. Je to první tvariš u strýce, co Hana je. A kdykoliv jsem k ním do kovárny vešel, měl jsem radost z Jury. Chlap jako hora a řemesník, aby ho pohled. Ale jedno slovo tam bylo. Teresko, tomu jsem nerozuměla. Někde tady dole, to mi ještě jednou čti. A babička ukazovala v listu nakonec. To je krobot, ne? Co je to, prosím tebe, krobot? No to tak přezdívají ve Vídni Chorvátům. Ach, takové to tedy je. No, pán Bůh jí dej štěstí. Ale kdo by si byl to pomyslil, z jakých končin se ty lidičky k sobě dostanou? A Jiří se jmenuje jako neboštík její otec. S těmi slovy složila babička list, utřela slzu z oka a šla si ho uschovat do přítruhlíčku. Děti byly nevýslovně blaženy, že měli mileného otce doma. Nemohli se ani dost na něho vynadívat a jeden přes druhého drál se o slovo chtít se otci vypovědět, co se za celý ten rok zběhlo, což mu ale bylo všecko z listů matčiných dávno známo bylo. Ale zůstaneš u nás přes celou zimu, vy tatínku? Ptala se Adelka lichotně, hladíc otci vousy, což bývalo vždy jejím zalíbením. A vy tatínku, že až bude sanice, že nás svezeš na těch krásných saních a že na koně rolničky zavěsíš? Pan kmotr z města pro nás jednou poslal v zimě. Byli jsme tam s maminkou, babička nechtěla jeti, ale to se to jelo a toto zvonilo. Každý v městečku vyběhl dívat se, kdo to asi jede, vypravoval Vilím. Otec ale nemohl přijít k odpovědi, protože již zase Jan začal. A víš-li pak, tatínku, že budu myslivcem? Až vyjdu ze školy, půjdu k panu Bajerovi do hor a Orel půjde na Riesenburg. Dobrá, dobrá, jen se dříve pilně uč ve škole, usmál se otec, nechaje chlapci svobodu mínění. Přišli i přátelé, pan myslivec i pan mlinář vítat milého hosta. Staveníčko se obveselilo. I sultán s Tyrlem jakousi neobyčejnou divou radostí se hnali proti Hektoru, jako by mu chtěli povídat novinu. Vždyť je měl pán rád, výprask nedostali od té doby, co kačátko zakousli. A kdykoliv mu přišli naproti, pohladili je po hlavě. Babička také povídala, vidoucí jejich radování, že zvíře dobře si všimne, kdo je má rád a že si to dlouho pamatuje. A je-li pak komteska úplně zdráva,
ptala se paní myslivcová, přijdout s dětmi přivítat pana Kmotra. Povídá se, že je, ale já myslím, že není. Něco jí musí trápit. Ona byla jak živa subtilní, ale nyní již není než duch a ty oči se již jakoby z nebe dívají. Plakal bych, když ji vidím. Ona je anděl. Však je paní kněžna všecka utrápena. A co se komtesa roznemohla, přestali v našem domě všecky radovánky. Právě před nemocí měla být zasnoubena jednomu hraběti. Je z bohatého rodu. Paní kněžna je za dobře s jeho rodiči a přeje si prý velmi ten sňatek. No, nevím, nevím, doložil pan Prošek s nedůvěřivým povrtěním hlavy. A co tomu hrabě říká, ptali se ženské. Co by říkal? Musí být spokojen a čekat, až se děvče uzdraví. A jestli umře, může nosit smutek. Má-li ji opravdu rád. Chce přijetí za kněžnou do vlach. A má slečna hraběte ráda, ptala se babička. Kdož to může vědět? Nemá-li jiného v srdci, mohl bych se jí zalíbit. Je pěkný člověk, odpověděl Jan. Však to, jestli se jí jiní lépe nelíbí, řekl pan mlynář, podává je panu Proškovi otevřenou pixlu, proti gustu žádný, když putát. Bylo to jeho oblíbené přísloví. Tuhle naše šenkýřka měla by už po svatbě a nechodila by jako pod vodu spuštěná, kdyby jí šlaci nebyli, odvedli to, co se jí líbilo, dořekl mlynář Bera, když všem podal i sám šňupec a mžikna přitom stranou po krystle, která tam také byla. Litoval jsem vás oba, když mi to Tereska psala, pravil pan Prošek, pohleděv na bledé děvče. Jestli pak se již Míla trochu vpravil do svého stavu. Co má dělat chudák? Musí, ač mu těžko dost, odpověděla Krystla, obrátíc se k oknu, aby ukryla slze. To věřím, ozval se myslivec. Zavřete ptáka třeba do zlaté klece, les mu bude přece jen milejší. Dokonce, když tam samička po něm touží, už klíbil se po straně mlynář. Já byl také vojákem, začal pan Prošek. Úsměv pohrával okolo pěkných úst, když to řekl, a modré jeho oči obrátili se na paní Teresku. Usmála se též pravíc. Ty jsi byl hrdina, ty, jen se nesměj, Teresko. Když si chodila se dívat na hradby s tetou Dorotkou, jak se exercíruju, plakali jste obě dvě. A jo, a ty s námi, zasmála se paní Tereska. Tenkrát nám ale žádnému nebylo do smíchu, leda těm, co se na nás dívali. Musím se přiznat, řekl dobrosrdečný hospodář, že jsem si pranic z toho nedělal, má-li mne, kdo za babu nebo hrdinu. Nebyl jsem té cti žádostiv. Celých těch 14 dní, co jsem byl vojákem, provzdychal a proplakal jsem, hrubě nejedl ani nespal, takže mne nebyl ani stín, když jsem dostal to propuštění. Tedy jen 14 dní jste byl vojákem? No to by si nechal Míla líbit, když by se mu počítali dni za léta, řekl mlynář. Však bych já se byl netrápil, kdybych to byl napřed věděl, že dobrý přítel jedná o moje vyplacení a bratr, že za mne, se za mne staví. Přišlo mi to zčista jasna. Bratrovi se vojenský stav líbí a také se všecket všudy k němu hodí lépe nežli já. Nemyslete však, že jsem zbabělec. Kdyby třeba bylo hájit rodinu a domov, byl bych v první řadě. No, nejsme všichni lidé stejní. Jeden se hodí k tomu, jiný k jinému stavu. Viď, Teresko, to povídaje, položil pan Prošek ruku na rameno paní Teresky a upřímně se jí podíval do očí. Ano, ano, Jene, vy patříte jen mezi nás, odpověděla babička místo dcery. A všichni ji v duchu přesvědčili, znajíc se útlocivnou povahu hospodářovu. Když se přátelé rozcházeli, vklouzla Krystla do babičiny silnice a vytáhnuvši ze zánězí psaníčko, na jehož pečeti byl otisk vojenského knoflíku, pravila tiše od Jakuba.
No, to je hezký. Co píše? Řekla babička, těšíc se spolu s děvčetem. Krysla rozevřela list a pomalu četla. Má drahá Kristýnko, na stokrát tě pozdravuju a líbám. Ach, bože, je to platno. Já bych tě raději jednou opravdu políbil, než tisíckrát na papír. Ale 3 míle cesty leží mezi námi a k sobě nemůžem. Já vím, že ty si tentokrát za den myslíš, co asi Jakub dělá a jak se mu as vede. Dělat mám dost co, ale jaké je to dílo? Tělo při práci a mysl všecka jinde. Zle se vede. Kdybych byl svoboden, jako je Vítkovic Tonda, snad by se mi vojenský stav zalíbil. Kamarádi zvykají a pomalu nebude jim nic těžké. Já se všemu učím, nereptám proti ničemu. Ale mne nic netěší a místo přivykání je mi den ode dne krušnější. Od svítu do mraku myslím na tebe, má milá holubičko. Kdybych jen věděl, že jsi zdráva, kdybych jediné pozdraveníčko od tebe dostal, byl bych spokojen. Když stojím venku na stráži a vidím ptáky letět k vaší straně, myslím vždycky, proč nemají mluv, aby ti vzkázání moje vyřídili. A nepraději sám, abych byl ptáčkem, tím malým slavíčkem, abych k tobě zaletěl. Neříká ti babička Proškovic nic? Co tím jen myslela, že nebude snad loučení naše nadlouho? Nevíš? Já si, když je mi nejhůř, vždycky na její poslední slova vzpomenu. A jakoby pán Bůh do mě vstoupil, tak mne občerství naděje, že ona poradí, jak a co dělat. Ona nikdy nemluví nadarmo, jen mi, Kristýnko, pár řádečků pošli, abych se potěšil. Však ti to někdo napíše. Píš mi všecko, rozumíš? Sklidili jste sena za sucha. A co žatva? Tady již začínají sklízet. Když vidím žence jít na pole, praštil bych se všima utekl. Prosím tě, nechoď sama na robotu. Já vím, oni se tě budou ptát, budou ti dělat těžké srdce. Nechoď a ten darmotlak, ten písák, to je plázen. On se snad bojí, že bych já snad, zahněla se Kristla, ale četla dále. Nedal by ti pokoje, jen se drž Tomše, já ho prosil, aby ti byl pravou rukou. Pozdravuj ho i Anču. A dojdi také k našim a vyřídím pozdravení. A vaše také, že na stokrát pozdravuju. I babičku a dětičky, i všechny známé a přátele. Měl bych ti ještě tolik co povídat, že by se to ani na takový kus papíru nevešlo, co by s ním žernovský kopec se potáhl. Ale už je čas na stráž. Když v noci chodím na stráži, zpívávám si. Vy krásné hvězdičky, což vy jste maličký. Zpívali jsme ji spolu v předvečer, než jsme se rozloučili a ty jsi při ní plakala. Ba, bože, těšívali nás ty malé hvězdičky. Těšívali. Ale Bůh ví sám, budou-li těšit kdy více. Zůstávej s Pánem Bohem. Kristla složila list, tázavým okem dívajíc se babice do tváře. No, můžeš mít radost, hodný hoch. Vyřiď mu pozdravení, aby doufal v Pána Boha a že ještě nebylo tak zle, aby nebylo dobře. I jemu slunce vysvítí, abych ti ale řekla určitě tak a tak to je, to nemohu, dokud nemám jistoty. Na robotu ale jdi, když bude třeba. Ráda bych, aby spodala paní kněžně o obžinkách věnec. Bez toho, že jiná ho nepodá, když budeš chodit na panské, než ty. Kristla byla těmi slovy dost potěšena a slíbila se ve všem zachovati se dle babičiny rady. Co se Jan vrátil, tázala se ho babička několikrát, kdy bývá paní kněžna doma, kam vychází, až se pan Prošek podivil. Babička nebyla nikdy zvědavá dozvědět se, co se v zámku děje. Zámku pro ní jakoby nebylo. A nyní se ptá a zase ptá, co chce, ale babička neřekla. Tázat se nechtěli, tedy se ničeho nedozvěděli,
a přičtli zvědavosti. Za několik dní vyjel pan Prošek s paní se všemi dětmi do městečka. Chtěl jim udělat dobrý den. Vorša a Bětka šli na pole. Babička hlídala dům. Sedla s Vřetánkem pod lípu na dvorek, jak to býval její způsob. Přemýšlela na cosi, ani si nespívala. Vrtěla hlavou chvílemi, zase si na něco přikývla, až konečně jakoby ustanovena si řekla, tak to uděláme. V tom viděla jít po stráni dolů okolo pecí na lávku komtesu. Měla bílý šat, na hlavě kulatý klobouk slaměný. Lehonce se vznášela po cestě dolů jako víla. Nožka její v atlasovou bodku vtěsněna sotva země se dotýkala. Babička rychle vstala a s velikou radostí jí vítala, ale srdce jí zabolelo, když se podívala děvčeti do tváře bledionké, skoro průhledné, níž ležela taková mírnost a spolu hluboká bolest, že nemohl bez útrpnosti nikdo na ní pohledět. Sama a tak ticho zde, ptala se Hortenzie, když byla babičku srdečně pozdravila. Sama, sama, odjeli mi do městečka. Děti nemohou se otce ani nabažit, když ho tak dlouho neviděli, pravila babička, utírajíc fjertochem čistou lavičku, dříve než by slečnu k posezení zvala. Má ovšem, že dlouho, toho jsem já vina. Jak pák, milostlično, když pán Bůh nemoc dopustí, co si může člověk při tom pomoci? Litovali jsme všichni a modlili se, aby pán Bůh milostlečně zdraví navrátil. Je to velký poklad a člověk si ho teprv váží, když ho ztratí. Byl by vás škoda, milostlečinko. Jste mladinká a milostivá paní kněžda měla by velikou lítost. Já to vím, pozlechla komdesa, kladouc sepnuté ruce na pěkně vázané album, jež si byla na klín položila. Jste bledňunká, milostlečno, co je vám? Ptala se s velikým účastenstvím babička děvčete, které vedle ní sedělo jako vtělená žalost. Nic, babičko, odpověděla slečna, nutíc se k úsměvu, který ale právě bolest srdce prozrazoval. Babička netroufala se ptát víc, ale že slečna není jen tělesně chorá, to pozorovala. Po chvíli začala se komtesa vyptávat, jak se všem v malém staveníčku dařilo. Zdali děti vzpomněli i na ni, což jí babička všecko ráda pověděla. A zase navzájem se ptajíc, jak se s paní kněžna má a co dělá. Paní kněžna jela do myslivny, odpověděla komtesa. A já jí prosila, že zůstanu, abych si údolíčko obkreslila a vás navštívila. Staví se tu pro mě, paní kněžna. I toť, jako by jí pán Bůh poslal, zaradovala se obička. To si musím jít pro čistý fjertoch. Člověk se od toho pazdeří všecek upráší. Poschovte, milostlečno. Hnedlinko se vrátím. To dořekři. Vyšla babička do stavení a netrvala dlouho. Přišla v čistém fjertochu a čistém šátku na hlavě i na krku, nesouc sebou bílý chléb, med, máslo a smetánku. Snad by věk přišlo milostlečně ukrojící chlebe kousek. Je včera pečený, ale sedneme si do sadu, je tam zeleněji. Lípa sice dává stín a já pod ní ráda sedávám, proto již, že se tu drůbež okolo sebe vidím hrabat, běhat, a batolice. Tedy zůstaňme zde, dobře se mi sedí, skočila jí do řeči komtesa, odebírajíc přinesená jídla. Neupejpala se pranic, ukrojila chleba, jedla i pěla. Věděla již, že by zamrzalo babičku, kdyby ničehož nepožila. Mezitím ale rozevřela knihu a ukazovala babičce, co nakreslila. I pane božičku, to tě celé údolíčko nad splavem. Luka, stráně, les, splav. A na mou věru je tu i Viktorka, zvolala babička udivená. Ona se hodí do té samoty. Potkala se mi na stráni. Je hrozně sešlá. Což není možné pomoci jí? Útrpně ptal se děvče.
Och, milostlečno, tělu bylo by pomoci, ale což je to platno, když hlavní věc chybí, rozum. Duše její je zbloudilá, co dělá, dělá jako ve snu. Snad je to milost od Pána Boha, že jí vzal paměť na bolest, která zajisté hrozná musela být. Kdyby přišla k vědomí, snad by v zoufání i svoji duši utratila, jako, no, Pán Bůh ji odpustí, jestli zřešila, také za to trpěla. Přetrhla babička svůj řeč, obrátit list. A nové podivení. Spasiteli, to tě staré bělidlo, dvorek, lípa, a tady, to jsem já, děti, psi, všečicko. Ty můj Ježíši, čeho jsem se to dočkala? Kdyby to naši viděli přetrženě, vykřikovala babička. Nezapomenu já nikdy, pravila komtesa, na lidi, kteří mi jsou milí, ale aby mi podoby jich jasněji vzduši zůstaly, tváře jejich si vykreslím. Taky krajiny, kde jsem trávila milé dny, přenáším ráda na papír pro milou památku. A to údolíčko zde je rozkošné. Kdybys tomu svolila, ráda bych tě, babičko, vymalovala, aby měli děti památku. Babička se začervenala, zakroutila hlavou, namítajíc s upejpáním. Mne, starou osobu, to by se ani miloslečno nehodilo. Jen nech, babičko, až budeš zase doma sama, přijdu sem a vymaluju tě. Udělej to pro vnoučátka, aby měli tvoji podobu. No, když tomu chcete, miloslečno, buď si tedy. Odhodlala se babička. Ale za to prosím, aby se toho nikdo nedozvěděl, řeklo by se, že se babička chytá marnosti. Dosud jsem živa, netřeba jim obrazu, ale až mne nebude, mě nebude, pak děj se, co děj. Slečna přivolila. Ale kde se jen miloslečna tomu tak naučila? Já jsem jak tě živa neslyšela, aby ženská malovala, ptala se babička obrátit se opět nový list. V našem stavu musíme se mnohým a mnohým věcem učit, abychom věděli, čím dlouhé chvíle ukrátit. Mně se malíství obzvlášť zalíbilo, odpověděla slečna. Hezká to věc, mínila babička, dívajíc se na malovaný obrázek, který do knihy jen vložen byl. Na obrázku byla stromovým porostlá skála. Od jejich paty se odrážely vlny moře. Na skále stál mladý muž. Držel v ruce růžové poupě a díval se na moře. Na něm vždáli bylo vidět roztažené plachty lodí. To také miloslečna dělala, ptala se babička. Ne, to ne. To malíř, od kterého jsem se učila malovat, dal mi ten obraz, odpověděla slečna polohlase. A to je snad on sám, komtesa neodpověděla. Rumněncem polila se jí tvář. Povstala. Zdá se mi, paní kněžna, že již jede. A babička se dovtípila. Ona věděla již, což slečně chybí. Nebyla tu ještě paní kněžna. Komtesa se zase posadila, a babička po několika výtočkách začala mluvit o Kristle a o Mílovi. Svěřila se komtese, že by stranou toho ráda s paní kněžnou promluvila. Komtesa pak, schválíc její úmyslu, slíbila ochotně přimluvit se. Kněžna se vrátila. Přišla po stezce, prázdný kočár jel po silnici. Velmi srdečně pozdravila babičku. Hortenzí podala kytku škouc. Ty miluješ divoké karafiátky. Natrhala jsem je po cestě. Komtesa se uklonila, políbila kněžně ruku, kytku zastrčila za pás. To jsou slzičky, pravila babička, pohlédnouc na kytku. Slzičky, divily se dámy. Ano, slze Panny Marie. Povídá se tak o tom kvítku. Když páně Krista Židé na Kalvárii vedli, Panna Maria ho následovala, ačkoliv jí srdce pukalo. Když viděla na cestě krvavé stopy ran Kristových, hořce zaplakala.
a z těch slzí Matky Boží a krve Syna jejího vyrůstaly po cestě na Kalvárii prý takovéto kvítka, pravila babička. Je to tedy kvítí bolesti a lásky, řekla kněžna. Milenci netrhají jeden druhému slzičky. Myslí, že by museli plakat, začala zas babička a podávala paní z kněžně sklenici smetany, prosíc spolu poníženě, aby přijala za vděk. Paní kněžna babičce neodepřela. Ty můj Bože, pokračovala babička v předešlé řeči, ono je vždy proč plakat. I kdyby slzičky se netrhaly, při lásce bývá hoře i radost. Jestli jsou milenci šťastní, jiní lidé jim peliňku přisypou. Tak, kněžno, babička chce také orodovati za nešťastné milence. Vyslyší, prosím tě, drahá kněžno, pomoz. Komtesa sepěla ruce a prosedně zvédla ku kněžně. Mluv, staženko, já ti již jednou řekla, abys obrátila se ke mně, že tě ráda vyslyším tvoji žádost. Znám tě, že bys neprosila za nehodné, řekla kněžna, hladíc bohaté vlasy milené schovanky a dívajíc se přitom přívětivě na babičku. To bych se neodvážila, milostivá paní, kdybych věděla, že mě toho nezasluhují. A babička začala povídat o Krystle a o Mílovi, jak přišel k odvodu. Jediné to zamlčila, že pan správce ustavičně těvče pronásleduje. Nechtěla mu škodit i víc, než by bylo třeba. To je to samé děvče a ten hoch, co měli s Pikolou hádky? To samé, milostivá paní. A je tak hezká, že se oni muští derou? Děvče jako jahoda, milostivá paní. O obžinkách ponese věnec, co jí milostivá paní uvidí. Ovšem, bolest krásy nepřidá. Když láska děvče trápí, sklopí hned hlavinku jako zvadlý kvítek. Krysli je teď jen stín, ale jediné slovíčko ji zkřísí, že bude brzičko, jak bývala. Milostlična je také bledoučká, ale dá pán Bůh, až uvidí svůj kraj a co srdci milo, že jí tvářičky rozkvetou jako růžové lístečky, dodala babička schválně a na slova, co srdci milo, položila takový důraz, že děvče do rozpaků přišlo. Kněžna by se pohledala na komtesu, pak na babičku, ale poslední dělala, jako by nic. Chtěla jen kněžnu upozornit, o více jí tu nešlo. Jestli naštěstí toho děvčete záleží, budu si dalšího hledět, myslela si v duchu.